k tomu všemu, co se teďka děje. Tamhle na nás kouká pan Havel a jsem rád, že můžu mít jeho triko na sobě. Doufám, že to vidí. Tu spoušť, která po něm přišla, ať to byl ten zloděj, který je na návštěvách krade Klaus. Že já bych byl opravdu rád, ještě než pozvu našeho prvního hosta, kdyby se našel nějaký právník a kdyby se trochu prostudovalo, co to byl ten prognostický ústav. Ať tam byl pan Kroupa, soudruh Ransdorf, soudruh Zeman, konec konců, ten zloděj Klaus a pan Kroupa, všichni byli šéfové nějakých politických stran. Jestli to je opravdu taková náhoda, to mě jako opravdu nejde nějak do hlavy, že by to byla taková náhoda. Takže těm Rusákům tak leze do prdele ten Zeman. To je prostě, domlouvám se českým rozhlasu. Takže ještě než to všechno doříkáme, tak si zahrajeme. S náma si zaspívá jedna z nejlepších českých zpěvaček, Lenka Dusilová. Děkujeme. My teď vám zahrajeme písničku a my ji posíláme taky tak trochu soudruhu prezidentovi, ale nepřejeme mu smrt. Naopak mu přejeme dlouhý život. A nejlepší by to bylo, kdyby s tou alkoholovou demencí a s tou stařeckou demencí, kterou pravděpodobně trpí, že se obklopuje takovýhlema lidma a spolupracuje s takovýhlema hrůzama, tak mu posíláme jenom takovou legrační píseň, která se jmenuje Zubatá a zaspívá si s náma Michal Kocáb! Dobrý den. Jsem šťastný, že to ještě musím říct jednu věc. Svrbí mě jazyk, když tady stále mluvíš o panu prezidentovi. Co myslíš, neměl by si odpočinout už? Já mám za to, že je nejvyšší čas. Co myslíte? Přesně tak! Přesně tak! Jo! Díky. No, jako vlastně já mám 2 malé děti a musím říct, že teda to, jak oni to okamžitě nasáknou a v té škole prostě na tom prvním stupni začnou používat ty slova, který on říká do přímého přenosu, tak tu morálku jak zkazil tímhle s tím prostě, že by měl opravdu odstoupit. Teďka vám pozveme na pódium jednoho z nejlepších, pokud ne nejlepšího zpěváka v téhle republice a jmenuje se Dan Bárta. Pánové, někteří lidé se stále snaží posunout naší zemi vstříc slušné a civilizované budoucnosti. A já věřím tomu, že vy mezi ně patříte. Dámy a pánové, někteří lidé se snaží, stále se snaží naopak zatáhnout naší zemi zpátky do necivilizované a barbarské minulosti. Já si myslím, že to není dobře. Děkujeme. Zapálit oheň za všechny zabití a umučený, který komunisti zavraždili. Máme tady poslední píseň. My jsme měli teďka s Jasnou Pákou, která se dneska rozdvojila a hraje zároveň tady za chvíli jednu píseň, nebo část její, to jsme my s Markem Minárikem a s Raďákem, tak vlastně je to píseň, kterou má rád soudruh, jak se jmenuje? Soudruh Filip. A ten si z toho udělal svoji hymnu, ale my jsme to zrovna mysleli teda úplně jinak, tu píseň. Ta nebyla pro něj, ale proti němu. Proti takovým lidem. Já nevím, agent Falmer, nebo jak že jo? Jaký měl přezdívku u STB, já nevím. No nicméně,
je to hrůzná partička, furt nám budou říkat, co máme dělat. A my mu teda pošleme, jemu a panu prezidentovi, mu soudruhu prezidentovi na hrad, pošleme píseň, která se jmenuje Pal odsuť. A pozývám dva lidi z Jasný Páky ještě, Magdalenu Krištofekovou a Petra Vášu. Je taková ukolébavka. Pál odsuť.